Jo, no to bude lepší, ne? A na zpátek potom z Hornbachu můžeme rovnou. No, je to frajde. A proč najíždíš nápadně? Nejde ti tam nic? Nejde, díval se, neboj se. To zdokumentuješ a pošleš na internet, jo? Ty ale bacha, málo benzínu, tak to netruj, frajere. Jak ty, že máš málo benzínu? Že jdeš na rezervu, jo? Tak první lidl, jo? Ale jako pomal, ty vole, ty jdeš. Jako co to natvičuješ? Pamatuj se, Michal, pomalu, klid. Naspátek budeš jako spolujet. Proč přijíždíš? Tak? Vlastně je to doprava, že? To no. Jsme okolo toho flangu, aha. Myslím, že to bude okolo toho, no ne, dobré. Nemusíš vymítat každý kanál, ty vole. Ty každý kanál, ten byl první. Můžeš tam bez místa vůbec? Jo, tam prý, tam prý. Na místo, ne? To je tak 20. No, dáš. Zavka bude mít toho super. Jo? No, černého. Jo. Ten praktická barva. No. Lepší by byl pasat. Černý. To je super by lepší než posady. Ne, tak policajti mají deštěné, ale co? Pasata. Mají četl někde, myslím, na forum, ti porci měl černého pasata, jo, prostě porune a čistí porci prostě jde pravého a zpomalovali, ne? No, ale... to i Kropka říkala. Zatejte na všichni jsme jeli Lukaskově a chlap si to užíval v tom pasatě, rozumíš? A pak najednou na to dupnul a odbočil, jo? Všichni zjistili, že to nebyli ti tady ví to. I tady to může hodit. Ne, jo, musíš. Jo? Jo. To nejsou ti bylo. Ne. Ale no, vedle toho fotu stojí. No furt to normálně zjí. Ono do toho. Do toho by tam. Ještě, ještě, ještě. Dobrý. Na Vito s tím bylo nesnad. Aha, to je parking. Úrně, podobné písmenka. Včera v tom... Ještě, je. Jo, neboj se. To bylo včera v tom Top Gearu, ten Volkswagen, co ti... Byl to Volkswagen, ne?
co ti ukazuje, že máš místo na parkovišti, že ti tam samo zaparkuje, ty čídla nějaké to má. No. Jo? To ne, ne, to jo bylo, ale to byl ten Range Rover. Range Rover to byl? Jo. Já vím, že to něco bylo. A to bylo dobré, že? No. To tě upozorňovalo, i kolik máš auto před tebou, má místo, kolik za tebou, že? Ty senzory. Já vím, že knopka v té novější oktávce má... Parkovací senzory. Jo. Má tam ještě místo? Dobrý. Dobré? Dobré.